Nejspíš už se vám něco podobného někdy stalo. Na Facebooku na vás vyskočí nějaká takováhle nabídka, které se těžko odolává, a navíc možná, že to na vás působí i důvěryhodně, protože to přeci sdílí někdo z vašich přátel nebo někdo, koho znáte. A navíc ta cena je velice lákavá, takže kdo by tomu odolal, řeknete si, dobře, ušetřím hodně peněz a určitě je možné, že tam třeba bude nějaká sleva nebo něco takového. Prostě řeknete si, že máte třeba štěstí, že jste na to narazili. Tak, jedná se sice o naprosto klasický podvod, který si možná říkáte, že poznáte na první pohled. Ale můžu vám říct, že byste se asi divili, kolik zkušených a velice vzdělaných lidí na to hned skočí. Takže co můžeme udělat proti tomu, aby jsme nenaletěli a aby jsme si ověřili informace a důvěryhodnost té nabídky. Tak první věc, rbbcz.net, asi na první pohled vás napadne, že to nebude úplně oficiální web Raybanu pro Českou republiku. Ale zase na druhou stranu tady píšou, že to je oficiální web a co je psáno, to je dáno. Tak pojďme to ověřit. Tak. Když se na ten web podíváte, tak první věc, která tak jako může být trošku divná, je, že to je třeba v angličtině. Ale to zase nemusí být tak úplně to nejzásadnější, protože možná, že třeba ten Ray-Ban ani oficiálně to v angličtině nemá. Když si jdete dolů, tak si říkáte, jo, tak jsou tady ceny v korunách, to už je docela jako důvěryhodná věc, jste možná na váškách. Když vás teda nezvyklá ta adresa, tak určitě můžeme ještě se podívat na certifikát. Zobrazit informace o stránkách, říkáte si, je tady zámeček, je to v pořádku, ale to vůbec nic neznamená. Takže když na to kliknete a podíváte se na certifikát, tak první záležitost, na kterou bych se podíval, pro koho to je třeba vystavené. Jo? No a tady toho moc jako zrovna vidím, že by tam byla nějaká informace o tom, že to je pro Ray-Bany. A řeknu si, že možná ještě i tu adresu bych mohl zkontrolovat. Takže na internetu je několik možností, jak ověřit výpis z databáze WHOIS. Já používám tady whois.com. Stačí tam zadat tu adresu. Můžete to tam zadat přesně z toho adresního řádku, jo? Skopírujete, dáte WHOIS, tak. A hned vám ukáže, na koho je ta doména registrovaná. Tak myslím si, že asi Xie, IAIA nebude úplně oficiální, úplně Ray-Ban. No. A řekl bych, že ani to telefonní číslo a všechny ty ostatní znaky asi nebudou mít s tím oficiálním Ray-Banem za stolik společného. No, abychom to trošku porovnali, můžeme se podívat na to, jak vypadá oficiální web toho Ray-Banu. Tak vidíte, že tady s tou češtinou zase bych asi taky moc nepochodil. Je to prostě v angličtině, i když je to teda jako možnost Česká republika. Jinak Luxottica je opravdu oficiální jako firma, která tu značku vlastní, což si můžete třeba ověřit i na Wikipedii nebo i v jiných zdrojích. Když se podíváme na ten certifikát, tak už jako je to vystavený pro Ray-Ban Luxottica Milan. Jo? No a i ta samotná doména vypadá dost důvěryhodně. Klidně to ještě zkusíme už ověřit. To už vypadá dost líp. Tak prosím, až zase příště narazíte na nějakou takovou podobnou nabídku, tak určitě na nic neklikejte a pořádně si to ověřte. A tohle video můžete klidně poslat třeba i těm známým, kteří jsou na té fotce nebo na tom inzerátu označení.